Zdravíme Tublatanku, my jsme slíbili, že tady s námi dneska ráno budou a slíbili. Dobré ráno, prajeme všetkým. Ahojte. Dobré ráno, Jurinda, Juraj Topor a Petr Schlosser. To všechno, to Tublatanka. To jsme my. Tak my jsme rádi, že jste k nám přijeli. Odkud přímo jste mířili? Z domu nebo jedete z nějakého? Z domu včera večera by sme spravili zvukovku u vás v Českej televízii a potom sme išli pekne poctivo spať. Teda ja osobne, pozrel som si spravodajstvo na Českej televízii a išiel som pekne o 11. spať. Kluci, a vy? Žiadna zábava. No? A my poctivo o jednej. My ako vždycky posedeli, podebatovali, rozobrali sme život, problémy, politiku. Takže jste do rána nespali v podstatě? O jednej sme asi išli. Fakt, tak oni môžu, oni nie sú až takí speváci. Jo, tak. On sa povedal, že my nie sme až tak dôležití. To je hezký. Kluci, vás teďka čeká strašná spousta věcí. Já musím říct, že jste přinesli spousty informací. Jednak o novém DVDčku, o kterém budeme mluvit, k tomu se vztahují také vstupenky, o které budeme dneska v Dobrém ránu soutěžit. Máte nové CDčko, které máme ve hře a přinesli jste ještě navíc takovou bestovku úžasnou CDčko, kde jsou vaše všechny hity. Takže já si myslím, že toho je za vámi a před vámi hodně. Jaký je pro vás vůbec rok 2010, Maťo? 2010, no, tak ten je trošku možno inakší, ako bol v minulosti, pretože predsa len kapela Tublatanka je 28. rok na scéne. Vlastne máme aj 25 rokov od vydania nášho prvého albumu Tublatanka 1. 25 rokov uplynulo odtedy, odkedy sme vydali dosť obľúbený album, proste úplne tá prvotina Tublatanka. Trošku aj zmenený je môj život, už som sa stal otcom. Jasne, takže si sa sklidnil, jako jo, říkáš. No tak... To neříkal, o tom nebyla řeč. Tak duševne musím byť napríklad zodpovednejší. Už nemôžem s nimi sedieť do jednej do rána. Jasne. Ale to by som mohol, ale predsa som si trošku šetril hlasivky, aby som sa aspoň 5 hodín vyspal. Jasne. Predsa máme tu dneska hrať a treba to aj poctivo odspievať. To je pravda. My se na to těšíme. Takže jaký bude konec roku? Co máte ještě před sebou? Už jenom v podstatě pár dnů? No, na to ako bola hektika vlastne celý rok, pretože my sme točili dosku radov. Potom sme mali koncerty, festivaly, v podstate všetky veľké festivaly na Slovensku a v Čechách sme zahrali. Pripravovali sme DVD, teraz ho budeme krstiť. Takže ten rok bol naozaj hektický a dúfajme, že ten koniec už bude taký do pohody. Minulý rok sme hrali v decembri asi 14 koncertov, tento rok je to o trošku menej našťastie, aj keď asi aj kvôli kríze, že sa to prejavilo. Ale nie tej našej, ale tej finančnej. Jasne, tomu rozumíme. Takže myslíme, že do pohody, že to završíme vlastne tým koncertom v Prahe. Tak to je úplně super. Koncert v Praze, já bych se ho dotkl už teďka na začátku, 14. prosinec, bude ve znamení právě toho křtu, o kterém jste tady mluvili. Na co se můžou vaši fanoušci vlastně těšit v rámci DVDčka a vůbec toho setkání 14. prosince? DVDčko je rarita trochu, pretože k tomu DVD sú pribalené až 2 CD. Ale veľká výhoda toho je, že si kúpite DVD, budete ho mať doma pri televízii a potom prídete do auta a pustíte si náš koncert a máte dojem, že ste na koncerte. Jasne, to je super. A atmosféra. A ešte to je vlastne taký bonus, tie 2 CDčka audio, ktoré sú vlastne zdarma ako príbal k tomu DVDčku, ktorý má samozrejme plnohodnotnú cenu predajnú. Super, jasně. Můžeme se zeptat, nebo můžeme trošičku, jak vznikalo to CDčko? Já jsem si na vašich stránkách přečetla takovou krásnou větu, že vy se pořád počítáte za československou kapelu, takže i ten tvůrčí tým tak vypadal. Tak můžeme o tom trošku něco... Myslíte o tom DVDčku, jak to vznikalo? DVD vznikalo, ako všetko vzniká v našej kapele, ťažko a so zodpovednosťou. A to vznikalo na 2 pražských koncertoch minulý rok. V roku 2009 sme spravili 2 také vianočné koncerty, ktoré boli ale zároveň výročnými koncertami 25 rokov od vydania prvej dosky Tublatanky. A tieto 2 pražské koncerty sa konali v Retro Music Hall. To je taká fajn hala na koncertovanie, ani nepríliš veľká, ani malá, zmestí sa tam tak 1200 ľudí. Pred nami tam koncertovali aj Europe alebo Rainbow, takže kapela, teda tá sála je zavedená. No a sme si tam prizvali kvalitnú videotechniku s 8 kamerami, ktoré tieto 2 koncerty odsnímali, nahralo sa to na kvalitný magnetofón, potom sa to zmixovalo ešte dodatočne a dôležité je povedať, že toto DVD je úplne úprimné, pretože je nahrané so všetkou tou koncertnou špinou a dajme tomu aj s tými trošku, dajme tomu nejakými chybičkami. Jasne, ale to... Niečo utečie na gitare, tak, alebo... Člověk nezdokonaloval vlastně do té... To vůbec nezdokonalovali. Jasně, a to je super, to je krásný. Právě ta zmíněná hala se stane i vlastně místem, tuším, pro ten křest, že jo? Budete se vracet vlastně zámerne sa stane táto istá hala
presne krstným miestom, a to 14. prosince. Teraz, 2010 v Retro Music Hall hráme znova veľký koncert vianočný. To super. Poctivý, dvojhodinový. Pozývame všetkých fanošikov, aby prišli 14. prosince. Do roka a do dňa, hej, ako je v takom známom románe jednom. A to už by se mělo stát tradicí teďka, kluci, jako to znamená i v roce 2011, a tamto 2012. DVDčko pokrstíme. Výborně. 2013, 2014, 2015, ale jaký bude počasí 10. prosince a pak 11. prosince a 12. prosince, to nám řekne Verunka. Teda nářez, teď jste probudili všechny lidi v České republice a určitě i ve Slovensku. No mám pocit, že i kostel vedle se otřásá teďka. Možná i spad. Tak, ne. To ale zrovna není teda lehká písnička na zpívání po ránu, jak se vám zpívalo. Veľmi dobre. A to práve preto, že som išiel o 11. spať. Hele, tak Disciplína je ono. prostě základ. Ne, Jak... Troška horšie spievalo inak, ale... Peťko, ty nemáš... Petr říkal, že jemu se zpívalo trošku hůř. Hele, Můžeme to přetlumit. Petrovi jenom přehodíme Juraj, já tě poprosím, dej mu jenom mentku. Kluci, když jsme takhle navodili tu koncertní atmosféru vlastně, tak co vaši fanoušci, faninky, jako žijou s váma celý ty desetiletí, co to bylo teďka? Já jsem trošku se inspirovala. Já myslím, že si udělala jako Tebe by to parohy, totiž okamžitě napadlo. Víš, já jsem si říkala, že se tady z tebe vypletu. že dělá paroháče. Fanošikov si proste strašne vážime. Fakt? Tublatanka je 28 rokov na scéne a tí fanošikovia stále neubývají, ale skôr pribúdajú a tomu sa strašne tešíme, že sme už vlastne chytili druhú generáciu. Ale je to teda tak, že ještě i ta starší generace, tedy když to tak budu nazývat, pořád si najde čas a na tu tublatanku vyrazí, nebo je víc už těch mladších, kteří si zase vaši hudbu oblíbili a našli? Jak to máte? Podľa mňa väčšinou vyrazí, pretože v ich žilách koluje poriadna roková krv, Jasne. ktorú sme trošku tak aj nakazili tublatankou, takže tešíme sa, že nás majú radi a vlastne aj vychovali častokrát svoje deti na rockovej muzike a medzi tou rockovou muzikou im púšťali tublatanku. Jasně. A tím pádem máme už druhou generaci. Víš to, ty jsi sám táta teďka, tak je jasný, že budeš ovlivňovat své potažmo další děti, které se budou ještě rodit, že jo, to je tak jako normální, se říká. Moja Barborka už doma počúva moje pesničky. Tak a aj keď samozrejme väčšinu pesniček, čo je púšťam, tak to sú pesničky detské. Ale má rada napríklad veľmi Svet v ohrození, čo je naša úplne nová pesnička, titulná z nového albumu. My si o nový desce budeme povídat, já ho můžu teda ukázat alespoň takhle Taky budeme našim soutěžit? divákům. Ano, toto je CDčko, které budeme soutěžit, je to novinka skupiny Tublatanka. My si o tom CDčku ale řekneme svoje, to je taky důležitý prozradit a propálit, ale vraťme se zpátky k těm fanouškům, faninkám. Vždycky se skloňovalo a vy jako československá kapela, samozřejmě můžete opravdu říct ten rozdíl mezi českým a slovenským publikem. Existuje vůbec nějaký? Ten rozdiel není nejaký markantný, není nejaký veľký. Jedno by som trošku tak polichotil českému publiku, že nám to trošku možno viacej vyhovuje, pretože české publikum je predsa len trošku rokovejšie, teda dosť rokové. Tak. Tomu sa veľmi tešíme. Ale kdo sa raz do našej kapely zamiluje, tak len tak ľahko sa prostě neodmiluje. To musím potvrdit, protože já jsem zapomněla teda dneska poslat SMS-ku své kamarádce, která vím, že vás hrozně miluje, tak ta mi bude vyčítat, že si to ráno nemohla pustit, tak ona si to pustí na internetu. Já se Pozdravujeme zeptám, děkuju, já si potom poprosím o podpis. Já se zeptám na to, jak probíhá komunikace mezi váma. Jste 3, to se říká, že bývá jednoduché, kdo má právo veta, je to Maťo? To by som nepovedal. Ako výhoda je, že sme traja, lebo to sa hovorí, že do trojky to je najlepšie. Myslím, čo sa týka kapely, pretože keď už sú 4 a 5 a každý chce do toho niečo hovoriť, tak nie je to moc dobré. Maťo potrebuje opozíciu. Keď niečo riešime, tak on potrebuje nejaký ten kontrast. On niečo povie, vymyslí, vždycky to myslí dobre, ja tiež, len cesty môžu byť rozdielne, ale ten cieľ je rovnaký. Jasně, takže se vždycky doberete k tomu jednomu podstatnému, co vlastně Tublatanka chce. Potrebujem demokratickú opozíciu, aby potom som to mohol svojím väčšinovým hlasom schváliť. Jako ostatně celá naše politická garnitura. Ne, ale ono to tak jako chodí asi, no. Uvidíme, jak to bude vůbec teďka v tuto chvíli, když přijde Petr se zprávama, jestli se nedozvíme taky něco jasného, No tak ráznýho. Petr to má jednoduché, protože je sám, takže co řekne, to platí. To je pravda, ale kluci, vy slíbíte, že ještě zahrajete, budeme si společně povídat, představíme desku, budeme o ní soutěžit, ale jak už jsem říkal, teďka Petra zprávy.
protože je tady veselo, jsou takový veselí a hraví, my si tady uděláme pořádek. Vy máte v sobě pořádek, jako víte, co budete hrát dneska? Tak přibližně. Jo, víte, přibližně. Matěj, Juraj, Peter, tak my jsme rádi, že nám ještě zaspíváte, zatím ještě neprozradíme, co taky bude za chviličku blesková soutěž, takže se připravte, buďte bystří a my teď pojďme promluvit o tom DVDčku. Tak, to je DVDčko, který se bude křtít vlastně toho 14. prosince. Vy už jste to trošku naznačili, že je vlastně takový specifický v tom, že po 28 letech kariéry a 25 letech vlastně toho čtvrtstoletí vznikla úžasná věc, ale na co se můžou teda konkrétně těšit vaši fanouškové? Co vlastně na tom DVDčku to DVDčko je taký prierez tých najznámejších a dá sa povedať aj tých skladeb, ktorí Tublatanku proste proslavili, zverejnili alebo preslávili. A sú tam pesničky od prvého albumu až po predposledný, to je album Patriot. To znamená pesničky, ktoré sa v Tublatanke nazbierali tie najlepšie za 25 rokov činnosti. To je úplne úžasný, ale... Tak nechýbajú tam pesničky ako Šlabikár, Vo veľkej škole dní, potom Pravda víťazí, Skúsime to cez vesmír, Matka, Dnes mám rande so svojím mestom, Ďurová Bez tvojej lásky, ale tá je len na CD, v CD podobe. Tá je ako bonus na CDčkách. Jasne. No a samotné to DVDčko má veľmi dlhý čas, má to skoro 2 hodiny poctivého rokového koncertu. Takže je to opravdu takový koncert, jakože si doma uděláme pohodičku, hezky to otavíme, jakože volume a pak už jsme na koncertě vlastně. Ale já si myslím, že není na to, když člověk na koncert vyrazí, na ten taky budeme zvát v podstatě na 14.12. do Prahy. A můžu se teď věnovat tady tomu vašemu novému CDčku? Jak potom vybíráte písničky na CDčko? Jak to zase mezi váma funguje? Co najdou na tom novém Svět v Je to úplne demokratické, ako Maťo teda načrtol už v tom predošlom Jasně, Maťo řekne a je to tam. Áno. Fakt, jako až takhle to je. Teda. Nie, tak Maťo je spevák, má právo skladateľ, líder v jednej osobe a ide o to, že ťažko sa niekomu cudziemu robí tak dobre skladba na vlastné telo a na vlastný hlas ako tomu autorovi. Takže to je úplne ideálne, keď človek je to, čo som povedal. To znamená skladateľ, autor a aj spevák. A ešte navyše gitarista. Jasně. A ještě šéf navíc. A je tam teda něco i ze starších písniček? Ne, to jsou nový. Povedať, že to je náš aktuálny nové CDčko, ktoré sa volá Svet v ohrození. Ale vidím tady Šlabikár, tak to je Šlabikár 9. To je tradícia vlastne. Šlabikár bola úplne prvá pesnička Tublatanky. Tak. A potom ľudia si ju tak obľúbili, že aj na druhé CDčko, vtedy ešte starú vinylovú platňu, chceli tiež Šlabikár. Tak sme ho proste urobili Šlabikár 2. A pak byl vždycky. A potom tí ľudia proste strašne chceli, že Šlabikár či bude aj na tretej doske. Tak sme ho dali na tretí a potom to bola taká tradícia, že Šlabikár je na každej doske Tublatanky a teraz je to Šlabikár 9. 9, výborně. Tak pánové, my vám poděkujeme v tuto chvilku, abyste nám zahráli. Běžte se připravit a za chvilku my vyhlásíme soutěž. A my vyhlásíme bleskovou tak, soutěž. přátelé, máme tady, a teď to musíme rozdělit, jednak 2 z vás získají nové CDčko Tublatanky a zároveň po 2 vstupenkách právě na křest live DVDčka do Prahy, konkrétně do Retro Music Hall na 14. prosince. No a ten 3. z vás dostane tady to výběrové CDčko Tublatanka Gold, kde jsou všechny jejich hity a samozřejmě vstupenky taky. Tak vstupenky no a co pro to musíte udělat? Napsat nám na dotazy.ráno@českatelevize.cz jakou písničku Tublatanky máte nejraději, takže pište, která písnička vás nejvíce oslovuje. No a my se zeptáme, kterou písničku nám teď dají pánové.